2. Korinským 10:4. Zbraně našeho boje nejsou tělesné, ale mají od Boha sílu bořit opevnění. Boříme rozumování a každou povýšenost, která se pozvedá proti poznání Boha. Uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. A tady v tom textu se vyskytují vlastně tři klíčová slova. A já to vezmu odzadu. To první klíčové slovo je myšlenka. Ještě můžeme ten verš tam dát, prosím, zpátky. Tak, uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. A pak tam máme, uprostřed máme rozumování, boříme rozumování a každou povýšenost, která se pozvedá proti poznání Boha. A pak tam máme opevnění, nebo ekumenická Bible a jiné překlady překládají pevnost. A tak teď prosím ten další slide. Když to vezmeme pospátku, Pavel tam končí tím, on říká, že boří ty pevnosti a ta rozumování, a on tam pak končí tím, že věřím, že ukazuje, jakým způsobem to dělá, že uvádíme každou myšlenku do poslušnosti Krista. A víte, v našem životě, nebo v našich životech, nás napadají myšlenky, je to tak? A myšlenky nás můžou napadat různé. Někdy přicházejí myšlenky pozitivní, někdy přicházejí myšlenky negativní. Že? Do značné míry nedokážeme ovlivnit, jaká myšlenka nás napadne. To úplně jako neovlivníme. Kdo si řekl, že nemůžeme zabránit ptákům, aby nám lítali nad hlavou, ale můžeme jim zabránit v tom, aby si udělali hnízdo na našich vlasech. Jo. Vy, kdo nemáte vlasy, tak máte výhodu. A právě ve chvíli, kdy my s určitými myšlenkami si začneme zahrávat a určité myšlenky začneme rozvíjet, tak z nich vznikne rozumování. Začneme rozumovat, že, nad těmi myšlenkami. Pozitivní příklad, nebo negativní příklad z Bible, samozřejmě Adam a Eva. My tam čteme o té Evě, jak vlastně hád k ní přijde a začne jí říkat, cože ze všech stromů v zahradě nesmíte jíst a tak dále. A Eva, namísto toho, aby to odmítla, namísto toho, aby udělala to, co tady v tom textu se píše, namísto toho, aby každou myšlenku uvedla do poslušnosti Krista, a mimochodem Kristus, nebo Ježíš rovná se Boží slovo, že? Takže Eva měla Boží slovo od samotného Hospodina, který jim řekl, aby z toho stromu vůbec nejedli. Dokonce věřím, že je varoval před hadem, protože je tam psáno, že Hospodin jim přikázal, aby tu zahradu střežili. A věřím, že jim to vysvětlil, že to je takový jako výcuc, aspoň si to já myslím teda. Že jim popsal, hleďte se, je tady nepřítel, střežte to. Nevybavujte se s ním. Ona neustřežila, začala rozumovat, začala to rozvíjet. Dala se s ním do komunikace a rozvinula rozumování. Jiný příklad, ten pozitivní, je Ježíš, kterého stejný satan, stejný had pokoušel na poušti a začíná mu podsouvat určité myšlenky. A Ježíš dělá přesně to, o čem tady mluví apoštol Pavel. Ježíš uvádí každou myšlenku do poranství, jako ne úplně Krista, jako sama sebe, ale toho Božího slova. Jo? On říká, psáno jest, psáno jest, psáno jest. A vlastně vůbec tomu nedává prostor. Odrazí to tím mečem Božího slova, ten útok od satana. Když nad myšlenkou, pozitivní nebo negativní, víc a víc přemýšlíme, tak nad ní rozumujeme. A tady tyto verše, tady je to myšleno v negativním smyslu. Tady, když se vrátím do toho, ale nechme tam tady ten slide, ale já to jenom znova přečtu. Boříme rozumování, říká Pavel, a každou povýšenost, která se pozvedá proti poznání Boha. A uvádíme právě každou myšlenku
aby byla poslušná do zajetí, aby byla poslušná Krista. Tak tady, kdybychom to přesunuli do té pozitivní roviny, protože tady je určitý princip, já věřím, že tady mluví o určitém principu, který platí negativně i pozitivně. A když bychom přemýšleli nad myšlenkami pozitivními, nad myšlenkami z Bible, tak se tomu neříká rozumování, že jo, ale říká se tomu rozjímání nebo meditace. Jo, v Žalmu 1 máme třeba psáno, nad jeho zákonem rozjímej. Možná bychom mohli říct rozumuj, jo, přemítej ve dne i v noci. A ať už rozjímáme a rozumujeme nad myšlenkami těmi nebo těmi, tak ve finále vybudujeme, to prosím o třetí, pevnost. A pevnost, jak já rozumím tady tomu textu, to opevnění, ta pevnost, já věřím, že tady se mluví o boji, Pavel tam mluví o boji, který probíhá právě v naší hlavě. A já tomu rozumím tak, že to je naprostá pevnost v hlavě. Narazili jste někdy na člověka, který vám přišel úplně zabedněný a že se s ním nejste schopný vůbec jako domluvit na ničem? Že má prostě nějakou pevnost v hlavě, přes kterou nejede vlak? Moje babička měla takovou pevnost, dá se to naprosto pochopit. Jí totiž zabili tatínka neprávem, Němci odvlekli do Mauthausenu, do koncentračního tábora. A mýho pradědu vlastně, když jim dvojčatům bylo 11 let. A babička nikdy v životě nedokázala Němcům odpustit a pro ní všichni Němci na světě byli zlí lidi vždycky. Ona byla úplně vyřízená z toho, že naše Míša studuje německý gymnázium. Takže my jsme to pak museli přejmenovat pro ní. Že jsme řekli, že studuje jazykový gymnázium. A když Míša jela na rok do Německa, tak babička, která do té doby jako nebyla až tolik věřící, tak věřím, že se začala modlit. Aby, to je super. Aby hlavně si tam nenašla nějakýho Němce a nezůstala v Německu. Protože Němci jsou zlí lidi, to je ta pevnost. Rozumíte mi, co se snažím říct? Proč? Protože na začátku byla myšlenka, pak bylo rozumování a toho rozumování bylo tolik. A celý život, a celý život, a celý život. A pořád si to připomínala, pořád si to živila, pořád nad tím přemýšlela, pořád se vracela. Oni byli, jak kdyby, jako člověk někdy je takový až sebemrč... Teď jsem zvědět, jak to přeložíte. Sebemrskačský. Že... Předvece. Self-punishing, možná. Sebemrskačský a živí v sobě nějakou křivdu nebo nějakou zlobu. A živí tak dlouho, než z toho vznikne pevnost. Když je... Víte, pár příkladů tady mám těch negativních myšlenek. To mohou být myšlenky hříchu. Ta kolegyně je docela hezká, se kterou se tam vídám každý den, nebo kolega. Ten kolega je takový galantní. Ten můj manžel, ten už mi kytku nepřinesl 5 let a tenhle ten mě tak jako pochvaluje pořád a koketuje se mnou. To je myšlenka. Na úrovni myšlenky v tom není žádný problém, to se stane každému z nás. Ale když nad tím začnu rozumovat, tak se dostávám na ten kejlet. A může z toho vzniknout pevnost. Svod, blud. Jenom se tak mrknou, co tam ty svědkové Jehovovy píšou na tom svým webu. Oni mají zajímavé myšlenky, hele, docela. Takový ty reálie tam mají docela dobrý někdy. Člověk si tak jako doplní to vzděláníčko. Nebo teď je nějaká korejská sekta, tak Shinju, nebo jak se to jmenuje. Tohleto, no, víte to. Oni jsou fikaný, rafinovaný, vytahují lidi z běžných církví, protože sekulárního Čecha neosloví se svýma myšlenkama, tak se snaží svést do bludu někoho z nás. Náboženství. Faleš. Ta negativní myšlenka, to může být i myšlenka, hele, ty seš k ničemu.
A nebo to může být myšlenka přiživěná náboženstvím a podle mýho názoru falešnou teologií. Pro mě už není šance být spasená nebo spasený. Nebo žít hojný život. Nebo myšlenka, mě už je 22 a ještě nemám nikoho, já se nikdy nevdám. A nebo myšlenka, Roman se nikdy nevdá, super. Nebo myšlenka, tohle já si nikdy nebudu moc dovolit. Řekl to Bůh? Nebo jsou to nějaké jako myšlenky, které poletují v hlavě? Bůh si může dovolit všechno, přátelé. Úplně všechno. Jestli do něčeho tě Bůh povede někdy, tak prostě to nezamítej předem. No a pak naopak, ty pozitivní myšlenky. Co takhle rozumovat nad myšlenkami, jako Bůh uzdravuje. Ale on ten Bůh fakt ale uzdravuje. Možná já jsem to zatím ještě nezažil, ale Bůh fakt uzdravuje. To je dobrá myšlenka na to nad tím rozjímat. A chci tě pozbudit, vem si, kdo si to udělal, vem si modrou barvičku a potrhni si všechny místa na uzdravení. Kdo si to udělal a skončil s třetinou nového zákona vymodřeným, nebo třetinu evangelií, takhle. Bůh uzdravuje. Nebo co takhle myšlenka k rozjímání, budeš spasen ty i celý tvůj dům. Věř Pána Ježíše Krista a budeš spasen ty i celý tvůj dům. Není to dobrá myšlenka na rozjímání? To je lepší myšlenka na rozjímání, než myšlenka na nějakou schýzu, depresi nebo pohlednou kolegyni z práce. Budeš spasen ty i celý tvůj dům. Vždycky nad něčím budeme rozjímat. A Pavel tady říká, že my uvádíme každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. A nebo myšlenka, všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. Všechno mohu v Kristu, který mě posiluje. To jsou právě ty myšlenky víry. To jsou myšlenky z Božího slova. A ne z myšlenky jen tak z ledajakýho Božího slova. Protože Boží slovo obsahuje i dost negativní myšlenky. Jo. Teď to zní divně asi, to, co říkám. Ale my potřebujeme rozjímat nad myšlenkami z novozákonního učení o milosti. Myšlenky z Božího slova, filtrované pod úhlem pohledu dobré zprávy evangelia a milosti. My nepotřebujeme rozjímat nad myšlenkami o nějakých starozákonních soudech. Jo. To si můžeme číst a to je veškeré písmo je užitečné a dobré k poučení a tak dále. Ale taková ta myšlenka na rozjímání má být podaná Kristu. To znamená být v souladu s Kristem, v souladu s Ježíšem, s tím, jakým byl Ježíš. A mám tady jeden výrok, nevím, kdo to řekl, někdo to řekl. A je to v podstatě jinými slovy řečeno totéž. Rozhodnutí vedou k činům, opakované činy vedou k návykům. Rozhodnutí, to jsou ty myšlenky, to je ten zrod té myšlenky, ze kterého vznikne tím, jak nad tím rozjímám, to rozhodnutí. A ty vedou k činům a činy opakované pak vedou k návykům, neboli k pevnostem. Vždycky budeme mít nějaké návyky, nějaké pevnosti. Každý z nás má nějaké pevnosti, nějaké návyky. Amen, je to tak? To budeme mít vždycky. A co když chci zbořit ten starý návyk a chci teda vytvořit nějaký nový, nějakou tu negativní pevnost a chci postavit tu novou? Přemýšlejte nad tím, co tady vám teď řeknu, ale já chci nabídnout jedno elegantní řešení, které věřím, že je dobrý řešení. A takhle rozumím tady těm veršům a mnohým dalším veršům. Že namísto toho, abychom se usilovně snažili zbořit ten negativní návyk, takže začneme, že necháme tu pevnost pevností, dejme tomu, že máš pevnost nějaké závislosti, jsi na něčem závislý. Nebo si
nebo se topíš v náboženství. Prostě vyrůstala si v církvi a nebudu dělat teď oční kontakty tady radši s někým, kde ti jako vymyli mozek prostě opravdu špatnou teologií, špatným učením, náboženstvím nejvyššího kalibru. A teď nevíš, jak z toho pryč, jak to všechno rozmotat, jak to všechno to... My jsme s Jiřinkou s tímhletím procházeli před lety. A já vám chci říct jednu věc, my jsme před lety, tehdy jsme spolu začali chodit a my jsme nastoupili do takové biblické školy, kde ten učitel téměř každou větu, kterou tam řekl, tak nám úplně prošrotovala celý mozek. Od základu. Že nám to úplně stavilo celou naší dosavadní teologii vzhůru nohama. Úplně na ruby. A my jsme odtamteď odjížděli kolikrát naštvaný. A rozbuřený. A jako, to není možný. On nám všechno bere. Když přijel nějaký Srý Chimnoj do Litoměřic třeba, jo, jako takovej ten s tou flétničkou, nějaký ten okultista, tak my jsme tolik bojovali, tolik jsme to svazovali, tolik jsme to... A on nám to teď bere, že to nemáme dělat. Mimochodem, jak jsme svazovali, tak Srý Chimnoj přijel, udělal svůj koncert, ty lidi, co to mají rádi, si tam přišli, zase odešli, nic jsme nezměnili, nic jsme neovlivnili. On nám tam začal bořit jednu věc po druhý. Zbořil nám tam náladovýho boha, boha, který je takový jako je zároveň svatý a spravedlivý a zároveň dobrý a milující. A který je takovej vlastně, když jako laik se na to podívám, tak vlastně nevyspytatelný a nikdy nevím, jaké je. A on nás tam úplně takovým způsobem jako vlastně prudil tohleto naše náboženské přemýšlení, že to bylo až k neunesení opravdu. On nám tam řekl, Bůh je dobrý, dobrý, dobrý a jenom dobrý. A Bůh vás miluje. A ten, kdo je zlej, ten, kdo je ten škodič, je Satan. A on nám tam řekl, že uzdravení a zdraví je od Boha. A že nemoc je od Satana. A mluvil černobíle. Tak jako Ježíš mimochodem mluvil takhle černobíle. A to nejhorší bylo, že na to nebylo nějak moc to říct, protože to prostě všechno to sypalo z Božího slova. A to slovo řezalo. Ale všimli jsme si po čase zajímavého jevu, že vlastně my jsme tam nějak systematicky nedemontovali tu naší starou pevnost, ale že ta stará pevnost tam pořád zůstala. A že vedle té staré pevnosti začala růst nová pevnost. Vedle pevnosti náboženství začala růst pevnost víry. A vedle pevnosti tvýho zlozvyku ti chci pozbudit, aby si budoval pevnost dobrozvyku. Dejme tomu, že jsi línej, jo? Zase nebudu dělat oční kontakt. Věřím, že nemáme jít dynamitem proti naší lenosti, ale že máme začít budovat prostě nový návyk. A taková zajímavost, University of College v Londýně dělala nějakou studii. Světská škola, to není vůbec jako církevní institut. A oni přišli na to, co tady říkám. Oni to podpořili. Že nejlepší metoda, jak se zbavit zlozvyku nebo starého návyku, je vypěstovat nový návyk. A že ten starý návyk vlastně, ono to má nějaký odborný zdůvodnění, protože to jsou nějaký neuronový chemický reakce v mozku. Jo? My vlastně pokud jsme na něčem závislí, tak to máme prostě v mozku, máme to vsátý do sebe a my nejsme schopní se toho zbavit. Jako lusknutím oka, nebo přemáháním, nebo útrpností. Ale potřebujeme do toho mozku začít ukládat nový chemický reakce a nový zvyk. A oni zjistili, že vypěstování mělo nějaký reprezentativní vzorek, a že k vypěstování nového návyku trvá v průměru 66 dní, s tím, že to rozpětí bylo 18 až 254 dní. Jo. Takže dejme tomu, že chceš začít cvičit, nebo že chceš trošku žít zdravějším životním stylem. Jo. No to zpočátku bolí, ale je to... těch prvních 66 dní, nebo někdy i víc. Ale jde jenom o to, jako se šprajcnout a začít stavět ten nový návyk.
a začít říct si třikrát týdně půjdu, já nevím, co si zacvičit nebo zaběhat a začít to dělat. A ze začátku to bolí a bolí a bolí. A štve mě to, já mluvím jako ze své zkušenosti, že? Je dobrý si jako třeba to dělat i s parťákem, třeba s vyvěřenou manželkou. Takže my třeba společně jsme se rozhodli, že začneme chodit běhat. Teď jsme zrovna byli, jsme nějakou dobu z toho vypadli a to fakt bolí, se člověku se fakt vůbec nechce. Ale jakmile se do toho dostaneš po čase, tak z toho vznikne pevnost. Vznikne z toho návyk. A naopak si nedokáže představit být bez toho. Takže ze začátku, když se staví ta pozitivní pevnost, je to útrpná přemáhačka, já vám fakt nechci mazat med kolem pusy. Je to útrpná přemáhačka. Prostě apoštol Pavel jinde říká, dávám dobře mířené rány svému tělu. Jo. Potom je to boj. Bojujeme. Ale pak se z toho stane nová závislost. My vždycky budeme na něčem závislí. Ale dá se vypěstovat závislost na Boží přítomnosti. Dá se vypěstovat závislost na Božím slově. Na tom, že na čtení Bible. To taky bolí. To taky bolí vypěstovat ten návyk. Zajít do pokojíku, zavřít za sebou dveře a 10 minut tam být s Bohem. Já tě chci pozbudit, jestli tohle chceš vybudovat, tuhle tu pevnost a začínáš s tím. Začni s tím, že si řekneš 5-10 minut. Tomu dám. A když člověk vybojuje 5-10 minut tak, že nakonec ho to baví a že je na tom závislý, že si bez toho nedokáže představit vůbec žít, tak pak vlastně jako s každou závislostí člověk chce zvyšovat dávky. Že? V Teen Challenge to takhle dělají. Mně se hrozně líbí jejich strategie. Teen Challenge je léčebna závislých, která je vystavena na křesťanských principech. A zatímco většina jiných léčeben je čistě restriktivní, že jako vlastně ty lidi jdou na nějaký ty detoxy a vlastně mají jako je jim odepřen přístup k drogám, tak Teen Challenge funguje na takovém komunitním stylu, kdy tam vlastně ti klienti nastoupí na roční až dvouletý třeba program, kdy oni se dostanou do řádu a kde právě budujou nebo začnou rozjímat nad novýma myšlenkama a začnou budovat nové pevnosti. Oni tam v podstatě si pěstují návyk čtení Bible, pěstují si návyk toho, že každý den chodí do práce a pěstují si dokonce návyk, že povinně v sobotu chodí společně na výlet. A to je dobrá věc, protože ty do toho mozku se dostanou ty nový chemický neuronový reakce. Reakce toho, že vlastně já jsem zvyklý chodit v sobotu na výlet. A ve chvíli, kdy takový člověk se dostane zpátky do reálného světa, tak má velikou šanci si najít práci, protože to je už to, co dělal tam. Má šanci číst si Bibli, protože to, co dělal tam. A má šanci v sobotu nejít někam do rokovýho klubu, jít si napíchat drogy do žíly, ale ví, že v sobotu se chodí na procházku. Píseň písní 2.15. Říká, pochytejte nám lišky, lištičky, co na vinicích škodí. Vždyť naše vinice rozkvétá. My jsme pánova vinice, Ježíš to použil, že my jsme ta jeho vinice. A tady se píše o tom, že na té vinici škodí určité lištičky a že je potřeba je pochytat. A věřím, že se to dá i vyložit tak, že ty lištičky jsou právě naše myšlenky. Že potřebujeme pochytat ty myšlenky a uvést je do poranství Krista, do poranství Božího slova, do poranství Ježíšovy milosti a Ježíšovy dobroty. Ještě jeden výrok, to je tak zajímavé, člověk si připravuje nějaké kázání a teď sedí takové jako různé náhody, jo, že jsem nalezl nějaký článek zrovna, článeček, kde byl výrok, který mě oslovil. A teď nemám ho úplně napsaný, ale doufám, že ho řeknu přesně.
A ten výrok zněl, že každý systém je dokonale sestaven tak, aby plodil přesně ty výsledky, které má plodit. Co to znamená? Že když jedu v nějakém systému a prostě nějakým způsobem žiju svůj život, tak budu dosahovat těch výsledků, kterých dosahuju. A jestli chci dosahovat jiných výsledků, jestli chci žít jinak, tak potřebuji změnit ten systém. Protože s tím starým systémem lepších výsledků nikdy nedosáhnu. Dává to smysl? To je to dnešní poselství, jestli můžeme zpátky ještě tam dát. Myšlenky, rozumování, pevnosti. Apoštol Pavel říká, my boříme pevnosti a veškeré rozumování, pozvedející se vpíše proti poznání Boha. A když to platí negativně, že se pozvedají vpíše proti poznání Boha, co kdybychom budovali myšlenky, které se v pokoře sklání před Boží velikostí a usilují o poznání Boha, takového, jaký on je. A abychom budovali ty pevnosti víry, pevnosti opevnění, nedobytné víry, které nám nikdo nevezme. Jinak řečeno, k mým výrokům nakloň ucha svého. Amen. Jedna věc mi doznívá v hlavě, protože během půlhodinového nebo třičtvrtěhodinového kázání člověk může říct jenom něco a snaží se říct nějakou myšlenku, vypíchnout nějakou myšlenku. A já jsem, jenom mi to tak ještě doznívalo, já jsem dneska nechtěl říct, aby mě někdo nechtěl za slovo, že Bůh není svatý a spravedlivý. Já věřím, že Bůh je svatý a spravedlivý. A zároveň, že je láska. Ale já jsem tím chtěl říct něco jiného. Já jsem tím chtěl říct to, že pokud je člověk pod takovým jakoby náboženským duchem, tak pod tím termínem svatý a spravedlivý má něco úplně jiného. A já opravdu věřím, že Bůh rovná se láska, protože to máme napsáno v prvním Janově, tuším, že to je třikrát po sobě. A že z toho je potřeba odvodit to, že Bůh je svatý a spravedlivý. A z toho to nějakým způsobem jako všechno plyne a z toho, že Hospodin je dobrý a jeho milosrdenství je věčné a v té jeho dobrotě a v tom jeho milosrdenství, které je věčné, tam se otiskuje i ta svatost a spravedlnost. Ale když je člověk pod náboženským duchem, no, pod náboženským způsobem přemýšlení, pod náboženskou pevností, tak to svatý a spravedlivý vnímá strašně jinak. Vnímá to, že Bůh je takový ten zlý policajt, jo, takový ten dědeček na tom obláčku, který jenom číhá, až něco jako ten hříšný člověk provede, aby ho mohl seknout. Jo, takže tohle jsem tím myslel. Tak to jenom ještě na doplnění.